Chtěl bych poděkovat Evnoudu, že nás tady opět, že nám umožnili to tady opět udělat. Děkujeme za občerstvení. A kdo tady byl minule, tak ví, že v průběhu později ještě přijde nějaká další půlka toho občerstvení, takže kdo má hlad, tak se můžete těšit. A jinak už předám Jakubovi slovo a pojedeme na to. Tak jo, já vás tady vítám u nás ve Evnoud, jmenuji se Jakub Belko, pracuji tady jako frontendák. Já to jenom tak lehce zhrnu k tomu programu, který už bylo řečeno, na začátku máte nějaké občerstvení, zavře pivo, takže si klidně dopřejte podle libosti. Pak už program, který tady Tomáš naznačil a na konci zhruba 19.45 to vychází, nějaká další várka piva a přijede nám pizza. Já jen řeknu něco v krátkosti k Evnoud. Aktuálně nás tady pracuje více jak 80, možná už i 90, furt někdo chodí, nevím, už ty lidi si nepamatuju. A působí tady u nás lidi asi z 19 zemí z celého světa, takže poměrně multikulturní firma. A aktuálně máme asi přes 18 milionů uživatelů, to číslo pořád roste a už je možná dost neaktuální. Pokud byste měli zájem u nás pracovat, protože Evnoud stále roste, stále se rozrůstá a aktuálně pracujeme na úplně nový verzi našeho CMSka, takže určitě nás můžete kontaktovat nějakou formou, buď mailem nebo na uvedený adrese, najdete aktuální nabídku pozic. Úplně na závěr, po té panelové diskuzi zhruba, kdo bude mít zájem, už jsme to minule tady prováděli, dělali jsme tady prohlídku našich kanceláří, takže kdo bude mít zájem, tak potom na konci buď mě, nebo tamhle kolegu Pavla s těma sluchátkama na krku, tak si nás odchyťte a nějak organizovaně vás provedeme kancelářem u nás nahoře. A to je za mě vše a předávám slovo tady přednášejícím.